Tento malý nůž, Little Bugger, navrhl pan Matt Graham a proč vznikl, vyplývá z toho, čím se pan Graham zabývá. On je nejen odborník na přežití, umí několik bojových stylů, expert na život v přírodě, ale kromě toho se zabývá i třeba běháním ultramaratonů, triatlonů a horolezectvím. A hlavně třeba u těch ultramaratonů potřeboval nůž, který by ho co nejméně zatížil. To znamená, k tomu plnému batohu, který potřebujete se zásobama a potřebujete mít sebou určitě i nějaký nůž, kdyby něco náhodou. Tak tenhle ten lehoučkej, jednoduchý nožík navrhnul právě proto, aby byl co nejmenší zátěží. Zároveň pouzdro má i plastový klip, aby bylo lehčí. Nemá ten kovový, jako mývají běžně. Nože TOPS je velice lehký. Nůž sám taky. Přitom s tou pěknou rovnou Wormcliffovou čepelí zvládnete ledacos. Úchop je příjemný, je tříprstej, ale příjemný. Takže pro jakoukoliv činnost, při které je potřeba mít co nejmenší zátěž a přitom mít velice praktický a užitečný nůž. A takový nůž se hodí vždy jako záloha, třeba k větší množi, nebo pro lidi, kteří skutečně žádný jiný větší nůž do přírody nepotřebují. Tohle by se dal nosit i ve městě. Opravdu ta hmotnost je velice nízká a pouzdro s klipsem umožňuje i slušné skryté nošení.